Brankou Jaškin a gól! Dmitry Jaškin otevírá skóre, čas 7:04. Perfektní práce už od začátku tohle střídání, kde Dmitry Jaškin dohrál soupeře, dohrál z brohu. To byl ten důraz, ten tlak, nakonec to vyprostilo se, vyvinulo z toho, že šel nahrávka od modré čáry k němu a ten z otočky, tady to je vidět, z otočky, ono to bylo tak trošku, ne, pozor, že... pozor, z celce branky bude Filip chytil. No to vypadá, že to bylo od něho, ano. Jaškin trefil beton a od brusle Filipa chytila se kotouč dostal do brány. Ne, Lundqvist, Lundqvist. Od Lundqvista, ne, odchytila, takže střelcem branky skutečně Jaškin a on to může zkusit, Palát, Palát proti odkryté bráně, trefuje gól, Ondřej Palát, 2-0. Čas 57:53. Ondřej Palát dává druhý gól v národním týmu, není to moc, přitom jeho skvělém angažmá v NHL toho za národní mužstvo nesměl odehrát tolik, ale tahle trefa se mu přičte k dobru a k dnešnímu výkonu českého mužstva. Nakonec to první nevyhození chytila, dopadlo pro nás dobře, potom se vlastně odrazil znova k němu, potom našel Ondru Paláta, který už to potom, jak říkám, měl jednoduché, ale výborně to trefil. A i ta třeba tak důrazná, že až vylítla láhev. Člověk národním týmu jako Poráček a dává třetí gól. A Patrik Bartošák vyjel teď po slavnému kolečku bráně. David jako Poráček sbírá gratulace. Tak tohle je odměna za... Takže jsme o tom mluvili. Ta vůle, ta bojovnost, teďka udělat čudek krok navíc. Nic nepocenit, to se...